konference je velmi důležitá v tom, že starostové jsou jedna z mála politických sil, kterou značnou část svého programu už poslanecké sněmovně na celostátní úrovni prosadila. My chceme diskutovat o nových tématech, které nemají zavedené strany a které právě vychází ze starostenské zkušenosti. Budeme dnes diskutovat o takových věcech, jako je domovské právo, jako jsou nové volební systémy, jako je subsidiarita, jako jsou ekonomické principy v samosprávách, jak zlepšit kvalitu občanů konkrétními činy, jak nejenom schvalovat zákony, ale i rušit zákony, protože mnohé z nás, nejen starosty, ale většinu občanů obcí a měst obtěžují. To jsou témata, které budou dnes na stole a už starostové měli možnost minulý týden se k ním jasným způsobem vyjádřit v našem způsobu elektronické demokracie, takže dnes bude jasný, rychlý a efektivní. V budoucnu by se starostové a nezávislí měli vydat úplně jiným směrem, než se vydávají jiné politické strany a hnutí. My se zaměřujeme na kvalitu, my se snažíme získat ty nejlepší starosty, zastupitele, občany. My nechceme být strana, která vyroste velmi, velmi prudce a nabere, co má ruky nohy a mezi sebou bude mít značnou množství lidí nekvalifikovaných nebo kariéristů. Starostové chtějí být jiní a zatím i díky úspěchu komunálních volbách se jim to velmi daří.